Takže čeho se Lukáš, vítám vás u dalšího dotáčení Lukášovy minutky. Jinak tato minutka měla vycházet včera 21. května, jestli nemýlím. Jinak lidi mám pro vás dotáčenou Milka soutěž a nejenom Milka soutěž, asi někdo píše na Facebooku, na Messengeru. A vlastně mám pro vás dotáčenou soutěž pro odběratele, že vám to semka určitě hodím teďkom. A ještě si trošku řekneme, co se týče změn pravidel, co se týče hlasování, takovéhle věci a hlavně vám semka dám potom aj pod to minutový zhruba video, nebo jak to bude dlouhý, tak vám dám určitě odkaz na, nebo ne ani ne odkaz, dám odkaz na sociální síť a na, a vlastně e-mail vám tam pod to vložím, takže určitě to. A já pak potom natočím dnešní video, ještě dnešní minutku, takže se vám video určitě teďkom, takže se vám video líbí, tak určitě odeběte si dělat, lajkujte, zaklikněte si zvoneček, vám nic neuteklo a já vám to teď semka všechno dám, takže ahoj.